Tak tohle je Lera Motors E3 tříkolka. Podchází tam ložiska na zadní nápravě, protože se do nich dostává sůl a bordel ze silnice. Chtěl bych ukázat, na co jsem při výměně ložisek narazil za problémy a jaký jsem na to udělal řešení. Tak takhle vypadá ten diferák rozebraný a z něj jsou vyndaný dvě poloosy. Jedna je delší, druhá kratší. Ty poloosy mají tady v tom místě takhle ložisko a bohužel originál provedení je vymyšlený tak, že tohleto rozšíření tady je součástí té poloosy, respektive je tam průměr 32 a na něm je nalisovaný ještě nějaký další jako zesílení, vymezení. A z této strany je vlastně nalisovaný kroužek, který drží to ložisko v místě. To znamená, to ložisko se nesundává tudy, ale sundává se tudy, originál. A to je samozřejmě hrozně jako nesmyslně vymyšlený, protože logicky by člověk hádal, že prostě sundám jako kotouč, sundám prostě kroužek, sundám ložisko, dám tam nový, narvu to všechno zpátky a jedem, že jo, ale prostě ne. Takže já jsem vlastně udělal to, že jsem tohleto zesílení nechal osoustružit pryč, aby to bylo na průměr toho ložiska. Takže teďka to ložisko je na této straně, sundává se prostě odsaď. Tady jsem to přibodoval, aby to nejezdilo. To je sice nalisovaný za tepla, ale já jsem nechtěl riskovat, že se mi to někdy jako hne časem. Takže to je zabodovaný a ta poloosa je upravená teda takhle. Primárně ty ložiska odcházejí určitě kvůli tomu, že z této strany je prostě to ložisko vlastně chráněný jenom tou jeho vlastní manžetou. To znamená, veškerá sůl ze silnice, bordel, mokro jde do toho ložiska a to ložisko prostě za rok odejde a je to jako nesmyslná práce to celý vyndavat ven. Takže teda řešení bylo to, že jsem si tohleto nechal u soustružníka osoustružit na ten průměr 30. Koupil jsem nový ložisko, tohle je zabodovaný. Tohleto vymezení jsem si nechal u soustružníka udělat. Je to tloušťka stěny 4 mm, který se tam normálně lehce nasadí. A aby se to ložisko nezasíralo tím bordelem ze silnice znova a bylo nějak chráněný, tak na to mám další vychytávku. Ta poloosa tam drží takhle. Jo, ložisko tady lehce vyčnívá ven. Na tomhle tom je tato věc, to drží vlastně, aby to nevypadlo. A tak jak to tady vidíte, tak tohleto vlastně je exponovaný venkovnímu prostředí. To znamená, do tohohle se dostává ten bordel a ložisko odejde. Takže já jsem si u soustružníka nechal vyrobit takovýhle osazení, který přijde sem. Do toho se přijde nacpat gufero. To gufero tam přijde takhle, takže vlastně, když to tam potom bude celý, já to teďka se mi to dělá blbě tady, ale když to tam celý potom bude jako nasazený, že jo, tak to bude vypadat nějak takhle. A celý to ložisko a ten prostor vevnitř bude chráněný od té soli a od sraček, co jsou na silnici. Takže by to mělo vydržet aspoň, doufám, dalších 5 let, potom jezdit nebo 10. Tady ještě poslední ukázka, jak to vypadá sestavený. Tohle je ten původní vehement. Tady k tomu je přidělaný příruba na gufero, vevnitř je gufero a tohle je ten kroužek, to vymezení, to je prostě vyndavací. No a sem samozřejmě přijde už ten kotouč potom, takže dovnitř do toho ložiska se už nic nedostane.